Bezpečnostní situace v Afghánistánu se v loňském roce prudce zhoršila. To je výsledek hodnotící zprávy amerického ministerstva obrany z tohoto týdne. Al-Qaida a Taliban dokáží zaútočit i v ostře střeženém hlavním městě. Toto je úspěšný biznismen, pan inženýr Šoli. Doktor Eloudot je specialista, moc dobrý lékař. A toto je pan Halimi, také lékař a podnikatel. Kábulská elita. Zranitelná, ale vlivná. Všichni jsou přátelé vydavatele nejčtenějších afgánských deníků. Doktor Husajn Jasa v nich propaguje demokracii a moderní život. Vyhrožovali, že nám odpálí bombu. Naštěstí to bylo jen párkrát. V redakci má na obranu zbraně. Ani by prý nevěděl, jak je použít. Píše pro něj na 80 reportérů z celé země. Řídí je z Kábulu, kde sebevražední atentátníci zabíjejí co 2 měsíce. Děti tu chodí do školy, žijeme normální život, i když bezpečnostní hrozba je všude a větší než v sousedních zemích. Otec 4 dětí, který se do Kábulu přestěhoval po pádu Talibanu, má nakažlivý optimismus. Ze svých novin chce jednou udělat afgánské New York Times. I přes nárůst útoků věří v porážku islámských radikálů. Chci žít tady, protože si můžu dovolit žít v cizině. Moc rád bych, aby děti vyrostly tu a pokračovaly v rodinném podniku. Máme vizi pro Afghánistán. Stejně tak i Taliban. Podle Pentagonu se od loňského února do letošního března zvýšil počet útoků o 87%, i když afgánská vláda tvrdí, že situace se zlepšuje. Pentagon se žádné servítky nebere a přiznává, že loňský rok byl pro Taliban rokem nejúspěšnějším. Zda pomůže chystaná ofenzíva NATO, ukáží letní měsíce. Bohumil Vostal, Česká televize, Kábul.